DJka Andrea Pomeje ve studiu VIP světa. Nerozlučné dvojice českého showbiznisu. Krásný sobotní večer, milí diváci. Jsem moc ráda, že zase sledujete pořad VIP svět, protože dnes se na vás moc těší vzácný host tady u nás ve studiu. A tím nebude nikdo jiný než krásná a talentovaná DJka Andrea Pomeje. Tak pojďme na to. Andrea, já moc děkuji, že jsi přijala naše pozvání. VIP host. A mě by moc zajímalo, jak vypadá klasický den vytížené české DJky. Klasický den? Myslíš pracovní den? No, já mám spíš tu noc. Takže ono, jako když to vezmu, tak já vlastně od pondělí do pátku tak funguju jako maminka, jako klasicky žena prostě. V domácnosti dělám administrativu, takový ty normální věci. Ale taky se taky věnuju nějakým reklamám, taky dělám nějakou náplň. Ale vlastně večer, když jdu hrát, tak záleží, jestli jedeme někam do nějakou dálku na Moravu, kdy si musíme opravdu změřit, jak ten čas tam je. Protože můj nějaký prime time je kolem 12:30 ráno. Což je pro ostatní lidi prostě už jako ano. Půlnoc, normální, jako normální noc, kdy všichni jako chodí normálně lidi spát. Tak já většinou si stoupám za mix a mám nějaký 2 hodinky show. Takže my vlastně vyrážíme, ta cesta je na tom nejnáročnější, bych řekla. Ty hraješ nejenom v Praze, kde jsi rezidentskou DJkou, to hraješ v duplexu, jestli se nepletu. Kolikrát do týdne tam hraješ? Já to jsem docela často, já teďko tím... Já to sleduju na Instagramu, tak si říkám, jako, že ta holka snad nikdy nespí. No já tam jsem tak nějak kolem 6-7 eventy v měsíci, plus teda i čtvrtky, takže ono se mi to jako prodloužil ten pracovní víkend i přes ten čtvrtek. A tam jsem šťastná, že jako duplex opravdu krásně funguje, je prostě narvaný lidma a turistama. A tam je to skvělý. Ty jsi zmínila, že velmi náročné pro tebe jsou zejména cesty na vystoupení. Já vzhledem k tomu, že se známe dlouho, tak vím, že jezdíš se svým partnerem, jezdíš s Petrem, který vlastně řídí, aby ty ses mohla připravovat. Jaké to je být vlastně non-stop se svým klukem? Já jsem se teď nějak o tom bavila s někým, že vlastně jako je to takový trošku toxický vztah, protože my fakt jsme spolu pořád. Ale my jsme jako ne, že bychom museli kvůli práci a že bychom se tam lezli na nervy, ale my vůbec tu ponorku nemáme a jsme na sobě tak trošku závislí. Takže my spolu trávíme i ten čas, kdy nemusíme, tak my jsme prostě tak jako jediná osoba. A je to super, protože nedokážu si vůbec představit, že bych jak ty cesty, tak i na tom místě, kdy on se o mě postará, kdykoliv, co potřebuju na té stage, tak a nepije alkohol, to je taky fajn. Vyrovnáváme to. Takže je velmi zodpovědný a to je pro mě základ. Takže nedokážu si představit, že bych tam měla někoho jiného. Já vás právě s Petrem sleduju na Instagramu a jste jeden z mála českých párů, kterým za A věřím, to, jak spolu fungují, protože vy tam dáváte úplně všechno, je to vtipný a hrozně se mi líbí ta vaše jako vzájemná chemie. Jak dlouho vám třeba trvalo se na sebe takhle napojit? Jak jste spolu vlastně dlouho? No teď jsme měli výročí 10. srpna a bylo to 6 let, takže už je to 6 let. A i když nám to nepřijde, mně fakt přijde jako tím, jak jsme spolu pořád, takže to je úplně už... Ale mně přijde, že jste pořád zamilovaní. To je hezký. Jo. Je to výjimečný, jako opravdu je to výjimečný. Já jsem měla vždycky jako 7letý vztahy. 2 teda, jako by 7letka prostě taková. Ale vždycky ty 2 roky předtím už to bylo takový, jako že člověk věděl, že je tam vlastně nějaký setrvačnosti, nějaký zvyku. U nás tím, že my jsme se prošli opravdu tím začátkem, který nebyl vůbec lehký. A tam se ukázalo, jak charakter Peti, tak i to, jakým způsobem mi dal prostor na to si věci vyřešit. Což si myslím, že úplně na začátku vztahu není jedno... To je obdivuhodný. Ale my jsme oba bejci. My jsme oba tak jako hodně si podobní. Takže si myslím, že to taky hraje velkou roli, že my máme prostě podobné zájmy.
Nemyslím teda sport úplně, ale... Ano, ale... počkej, tak u sportu to je výborná věc, to o tobě málo kdo ví. Mm. Jak ty seš na tom se sportem a přitom, prosím vás, přitom vypadá takhle. Jo, teď to řekni. No, to není jako dobrá ta úplně vizitka, ale já fakt jako nesportuju, no, jako vůbec, že cvičení... Chápete to? Mám doma karimatku, nebo říká se mu karimatka. Tu žiněnku takovou. No já taky necvičím, takže vím, co myslíš. Mám prostě jako tu žiněnku tam a jsem tam si jako na ní sednu, kouká na televizi třeba. Ale jinak jako vím o sobě, že to potřebuju, že fakt, OK, prostě nějakým způsobem to tělo dostává záhul i tím hraním. A cítím, že fakt bych potřebovala trošku se sem tam zacvičit, ale prostě mi to nebaví, no. Já ti rozumím, ale když jsme u toho DJingu, ty tvoje vystoupení, to není jenom o hraní, to je jako ohromná show. Všichni moji známí, kteří tě někdy viděli na stage, řekli, že to je prostě nezapomenutelný a že nechápou, jak můžeš být schopná jít zase někdy hrát. Že mají pocit, že tam opravdu necháš duši. Já myslím, že mám takový dar, energie, kterou dokážu na ty lidi přenést, protože mi to strašně baví. A já tím, že každý ten track a celý ten set mám sestavený fakt jako z mých mashupů, mojí jako nějaký tvorby a mám ráda hodně té energie, tak si myslím, že ty lidi dokážu strhnout. A je paradox, protože dost často jsem si myslela, že to není úplně třeba pro určitou věkovou skupinu, že fakt do těch klubů nechodí prostě ty starší, ale tím, že mám možnost hrát i na různých festivalech velkých, kde jsou různý věkové skupiny, tak dost často i oni jako si to užijou. Takže za to jsem fakt ráda. Ty už jsi teď po těch letech v DJingu v pozici, kdy si můžeš zakázky vybírat. A to nejenom v České republice, ale i v zahraničí. Kam se teď zase chystáš? Protože já vím, že jsi hrála v Thajsku. Kam tě zvou neustále? Tam se vracím, no. To je mě srdcovka. Thajsko je absolutně... Už teď my jsme se vlastně vrátili z turné v dubnu a už teďko jsem trošičku jako, že už bych se tam vrátila zpátky, ale čeká mě Kypr v září, takže budu nějaký zahraniční výjezdy mít. A ještě poslední otázka na závěr, kdy řekneš ne, tam hrát nebudu? Když vím, že to nebude dobrý jak pro mě, tak i pro to publikum, když to je třeba maturitní ples, protože vím, že tam jsou rodiče, že tam jsou babičky, dědečkové, vím, že to není dobrý úplně. A nebo když je to nějaká firemní akce, kde se prostě absolutně nehodím a chtějí po mně třeba jiný žánr hudby, tak to odmítám. Tak já moc děkuju a budu se těšit někde na akci. Děkuju moc. Tak jako jste nerozluční vy a pořád VIP svět, je i pár celebrit, co jsou jako pokrevní bratři. Které duo je už natolik ikonické, že si jednoho bez druhého nepředstavíme? A kdo to měl nedávno ještě tak trochu jinak? Genzer a Suchánek. Jako první musíme samozřejmě zmínit duo Genzer a Suchánek. Pánové se spřátelili již na Pražské konzervatoři a dnes mají za sebou mnoho povedených projektů. Pamatujete třeba na legendární Tele Tele? Dalo by se říct, že na české komediální scéně rozhodně patří mezi vladaře. Společně si prošli nejen úspěchy, ale jak to tak v průběhu let bývá, i několika pády, kdy to vypadalo, že spolu komikové už tvořit nebudou. Naštěstí si zatím ale problémy vždy vyřešili a spojení jejich jmen může nadále představovat synonymum pro slovo humor. Ester Geislerová a Josefína Bakošová. Další kreativní dvojku, která rozhodně stojí za zmínku, tvoří umělkyně a herečka Ester Geislerová a módní návrhářka Josefína Bakošová. Před několika lety vznikl jejich společný projekt Terapie sdílením, který doslova zaplavil Instagram. Dnes už platforma funguje bez Josefíny, která se teď soustředí spíše na vlastní tvorbu. Holky spolu ale vytvořili neskutečný projekt, který dodnes baví mnoho diváků. Martina Pártlová a Veronika Arichteva. A naše poslední dvojice se nám vyrýsovala teprve nedávno, respektive dříve to byla trojice. Avšak lidé i názory se mění a cesty se občas rozcházejí. Ne však v případě Martiny Pártlové a Veroniky Arichtevy. Ty jsou podle všeho kamarádky na život a na smrt. A i když jejich jména neustále propírá bulvár, holky si z toho nic nedělají. Nedávno si vyrazili na společnou dovolenou i se svými partnery. A samozřejmě se tím nezapomněli pochlubit na Instagramu.
Dnes už jsme na konci a mně nezbývá nic jiného, než vám popřát krásný večer a připomenout, že tady na TV Barrandov se můžeme vidět každý den v 19.50. Tak dobrou noc, a nebo se ještě spát nechystáte?